Freddy. Hej, Bonnie. Nočního hlídače, jestli zas nemá svůj kostým. Haha, vždyť ho znáš. Však my ho najdeme, jenom je to prostě těžký s tou hlavou Freddyho, kterou má. No, jak vidíš, nikdo tady kolem není, takže proč se nepodíváš někam jinam? Noční hlídači, nakopu ti prdel! Kurva. Počkat, ty jsi viděl nočního hlídače? On je noční hlídač, přímo tam. Ne, to je jen Freddy. Ne, dělá zase jak to s tou Freddyho hlavou, chápeš? Plete ti to obličej ve skenery. Pokud je Freddy, tak proč mi pořád svítí tou baterkou do ksichtu? No, je jasné, že ho děsíš. Já jsem... Vydloubu ti oči. Foxy, sklidni se. Ne, jsem jediný na tomhle celém místě, kdo vidí skrz ten převlek. Balloon Boy, pomož mi. Mně je jedno, jestli je Freddy. Mně jde jenom o ty jeho sladké, šťavnaté baterie! A už toho mám dost. Ukaž jim, že jsi noční hlídač. To je jen hračka. Víš co? Kde je Freddy? Nemůžou být dva Freddy, že? Freddy? Jo. Tak, teď jsou tu dva Fredové v jedné místnosti. Heztý. O můj bože, Bonnie, já tě praštím. No, počkat, co se to tu děje? Hledáme nočního hlídače. On je noční hlídač. Jsem si jist, že je to Freddy. O můj bože, ty jsi Freddy. Kam jdeš? Jo, no to seru. Nechápu, co je tak matoucí. O, Bonnie, poslouchej. O, počkat, kolik je? Hej, chlapci. O, Mango, kolik je? Už je 5:59. 5:59? Je to noční hlídač. Noční hlídač. Noční hlídač. Série. Ne, jsem Freddy, jasný lidi. Bože.